První krok k věčnému životu? Smrt! Tohle není opravdová smrt. Staneme se legendou. Nezestárneme! Vezmeš 98% koncentrát dýmavé kyseliny dusičné a smícháš ho s trojnásobným množstvím kyseliny sírové. Děláš to ve vodní lázi. A pak přidáš glycerin. Kapku po kapce očním kapátkem. Máš nitroglycerin. Tenhle ten barák tu za 10 minut nebude. Smíchej nitrák s pilinami a máš pěknou plastickou výbušninu. Někteří používají parafín smíchaný s nitrákem, ale parafín mi absolutně nikdy nefungoval. Najvyšší po schodě budovy Parker Morris. Vrchol světa. Tyto výšky taky krut? Máš pocit, že jsi jednou z těch opic vystrelených do vesmíru. Robíš si tu svoju drobnou prácku, které tě vycvičili. Potiahneš páku, stačíš tlačítko a potom je to všetko na nič a přijde smrť. Parker Morris Building, to za 9 minut nebude! Když vezmeš dostatečné množství výbušné želatiny a obalíš s ní základové sloupy čehokoliv, pak dokážeš sundat kteroukoliv budou na světě! Tři způsoby, jak vyrobit napalm. Za prvé, můžeš jedna ku jedné smíchat benzín na dietní kolu. Za druhé, můžeš taky jedna ku jedné smíchat benzín a zmrazený koncentrát pomerančové šťávy. Nebo za třetí, můžeš v benzínu rozmíchávat podrcený kočičí trus, dokud směs nezhoustne. Demoliční tým odpálí primárnu nálož za nějakých 8 minut. Primárna nálož privedí k výbuchu. Základovou nálož, stĺpy budovy se rozpadnou a Parker Morris Building vstoupí do všetkých učebnic historie. Toto je náš svět. 7 minut. Náš svět, 6 a všetci ty staromodní hajzli. 5 minut. Všetci ty staromodní hajzli jsou mrtví. Stejně je to všechno o Marle. Čo? No přece Marla Singerová. A já. A Tyler. Tyler Durden? 3 minuty. Pamatám si to úplně všetko. Zase vy? No tak pojďte. Mám si snad kleknout na kolena.
Kde pak? Takhle k tomu přistupovat nemůžete. Podívejte se, nespavost, to je jen symptom. Ano, symptom něčeho většího. Xanax, Neurol, Rivotril. Zkuste více cvičit a žvíkejte baldrián. Kozlík lékařský. A taky pijte meduňkový čaj. Hypnogen, Lexaurin, Diazepam. Naslouchejte svému tělu a zjistěte, v čem je skutečně chyba. Pane doktore, to je naprostá hovadina. Vždyť se na mě podívejte. Vždyť se na mě sakra podívejte. Jestli to takhle bude dál, tak chcípnu. Tohle je utrpení. Naprostý utrpení. Utrpení? Vy nemáte ponětí o tom, co je to utrpení. Víte co? Zajděte si v úterý večer k paní Marii a pozorně se dívejte. Chcete vědět, co je to utrpení? Běžte tam! A tak jsem šel. Melanom. Dysfunkce mozku. Degenerativní onemocnění kostí. Leukémie. Mozgoví paraziti. Rakovina konečníka. Rakovina varlat. Dobrý den. Omlouvám se za vyrušení, ale je to podpůrná skupina pro rakovinu varlat? Jmenoval se Robert Paulson. To bude dobré, uvidíš. Bude to dobré, teď můžeš plakat. Chodím sem každý týden už 2 roky. A každý týden mě Bob obalí svými pažemi a já pláču. No tak, pláč, pláč. Bob pláče, protože mu před 6 měsíci odebrali varlata. Poté podstoupil podpůrnou hormonální léčbu. Bob má kozy, protože má příliš vysoké procento testosteronu. Když se nadměrně zvedne hladina testosteronu, tělo zvýší hladinu estrogenu, aby dosáhlo rovnováhy. Příliš mnoho estrogenu a máš kozy. Neboj se, pláč, no tak, pláč. Bob mě miluje, protože si myslí, že mi taky odebrali varlata. Já hrozně sypal, víš? Celý mládí na Dianabolu a pak Winstrol. To je steroid pro závodní koně. Já měl jsem vlastní tělocvičnu, byl jsem v televizi, 3 manželky, 2 děti. Ty už mi teda nevolají. Víš, já jen chtěl na jevišti zatahovat svaly a pak tohle. Tohle je ten okamžik. Všechno, čeho kdy můžeš dosáhnout, je nakonec stejně k ničemu. Všechno, neci kdy byl pyšný, nakonec stejně půjde do hajzlu.
Poddej se tomu. Strať veškerou naději. Tohle. To je svoboda. Nehostil jsem rakovinu ani parazity. Byl jsem jenom malým teplým středem, kolem nějž se tlačil život sám. Když plakali ostatní, já plakal s nimi. A spal jsem. A spal jsem jako miminko. 2 roky. Ale pak přišla ona. To je rakovina? No nazdar. Já jsem Merla Singerová. Vláška. Klamárka. Podvodnička. Nemůžu se dostat na dno. Nemůžu být spasen. Když se na mě ta ženská dívá. Když se na mě dívá, tak jsem lhář. Jako ona, lhářka. Koušu se do tváří. Cítím krev. Už 4 dny jsem nespal. Ona to ví. Ví to. Její lež se odráží v mé lži a pak je lež všechno. A smrt? Smrt jsou najednou umělý kytky na videu. Bezvýznamná věc. Takhle to dál nejde. Tady je to moje. Moje. Příští týden si sednu vedle ní a až skončí meditace, až si vyčistíme čakry, až si představím bílou kouli hojivého světla, tak tu děvku popadnu a řeknu jí, já jí řeknu! Marlo, ty děvko, vypadni! Tohle je jediná reálná věc v mém životě a ty mi to kazíš! Marlo, ty děvko, vypadni! Když seš tady ty, tak nemůžu spát! Vypadni, vypadni! Vždy pri pristávaní alebo vzlietaní lietadla, keď sa krídlo trošku nakloní do boku, tak sa modlím, aby sa zrútilo. Probudíš sa na Logenu. Životní pojistka sa vyplatí v trojnásobné výši, jestliže zemřeš na služební cestě. Prebudíš sa na O'Hare. Modlil som sa za prudké nárazy vetra. Modlil som sa za, aby turbíny vcusli pelikánov. Modlil som sa za nedotiahnuté šrubky a za ľad na krídlach. Probudíš sa na LAX. Pozoruju obličeje lidí na zalaminovaných instrukcích. Ty netečné tváře neusmívají se, nemračí, jen natahují ruce po kyslíkových maskách, jak posvátné krávy. Ztratili jsme vnitřní tlak. Havárie. Probudíš se? Tohle je o tom, jak jsem se setkal s Tylerem Durdenem. Tyler pracoval na částečný úvazek jako promítač filmů. Tyler mohl pracovat jen v noci. Byl to noční pták. Já mohl pracovat jen ve dne. Když bylo kino dostatečně staré, Tyler prováděl návazy v promítací kabině. Jedna promítačka běží, dochází film, co? Běží druhá a film pokračuje. Nikdo se ničeho nevšiml. Vím to. Protože to ví Tyler.
Anakin přišlo porno. Spousta promítačů si z těch nejlepších okének udělala diapozitivy. Některé tyhle sbírky se staly legendou. Jsi promítač a jsi unavený a vzteklý. Ale většinou se jen nudíš. A tak si z porno sbírky vybereš nějaký ten rámeček a vlepíš to okénko s útočícím rudým penisem nebo detailním záběrem zívající vlhké vagíny. Prostě do jiného filmu. Tohle je jeden z těch filmů o domácích mazlíčcích, kteří se musí najít dostat domů. A zrovna na třetím kotouči, když pes s kočkou pojedli z popelnice. Bum! Erekce! Jedno okénko filmu je na plátně jenom jednu šedesátinu sekundy. Je to krátká erekce, ale tyčí se 4 patra na diváky, kteří se cpou praženou kukuřicí. Klus se rudá a strašná erekce. A nikdo ji nevidí. Tyler potom vlepil nějaký penis do všeho, obvykle detailní záběry. A nebo vagínu jako Grand Canyon s ozvěnou, zrovna v momentě, když popelka tančila se svým švarným princem na ples. Lidé se dívali, nikdo si nestěžoval, ale večer už nebyl jako dřív. Lidem bylo špatně, anebo začali plakat a nevěděli proč. Jen kolibřík by mohl Tylera přistihnout v akci. Někdy se prebudíš a musíš se samého seba opýtať, kde vlastně jsi. Chodím na schôdky, na které nechce chodit můj šéf. Píšem si poznámky, používám vzorec. Je to úplně jednoduchá aritmetika. Jestliže auto vyrobené naší společností vyjede z Chicaga na západ rychlostí 120 km za hodinu, a zadní diferenciál se zasekne, auto havaruje a zhoří s řidičem i celou jeho rodinou. Bude naše společnost iniciovat stažení výrobku? Vezmi si průměrný počet vozidel v premálke, povedzme A. To vynásob pravděpodobným množstvom poruch B. No a to celé potom vynásob průměrnými nákladmi na mimosoudné vyrovnaně C. A krát B krát C rovná sa X. Toľko to bude stáť našu spoločnosť, ak nebudeme iniciovať stiahnutie. No a ak je X väčšie ako náklady na stiahnutie, auta stiahneme a nikomu sa nič nestane. No, lenže ak nie je, tak nič nestiahujeme. No, všade, kde chodím, čakajú ma obhorené vraky. Probudíš se na pláži. Byl čas jít si dovolenou. Tylera jsem potkal na pláži. Na samém konci léta. Když jsme se seznámili, Tyler už tu dávno byl. Tahal z příboje vplavené klády a rovnal je do písku. Přerovnával, nakláněl a dělal do písku čáry. Hej, nevíš, kolik je hodin? Kde? Právě tady. Právě teď. 16.06. Jo. Vy jste umělec? Zajímá tě, co to je? Pojď! Teď už je to pryč, ale odtud to můžeš furt trochu vidět. Pojď sem. No a tak jsem teda šel. Tyler,
vytvořil stín obrovské ruky. Akorát, že prsty teď byly dlouhé jako u upíra Nosferatu a palec moc krátký. Jo, ale přesně v 16.06 je ta ruka perfektní. Jednu minutu. Perfektní. A já? Já můžu sedět v dlani perfektnosti, kterou jsem sám stvořil. Jedna minuta stačí. Jeden okamžik. To je všechno, co můžeš od perfektnosti očekávat. Probudíš se a nejsi nikde. Já jsem Tyler. Tyler Durden. Probudíš se a to úplně stačí. Máš něco na psaní? Dám ti na sebe číslo. A tak jsme se s Tylerem potkali. Já jsem Chloe a mám rakovinu. No, jak říkám. Víte, já už se smrti vlastně ani nebojím. No. Ale chtěla bych si alespoň naposledy zašukat. Žádné intimnosti, jenom sex. Co má člověk říct? Co se na tohle dá říct? Mám doma pornografické filmy a lubrikanty. L'appetit mort, ako hovoria Francouzi. A afrodiziaka, pouta a nástroje a nástavce. Normálně bych s erekcí neměl problém, ale naše Chloe, to je jenom kostra namočená ve žlutém vosku. Tak kdyby měl někdo zájem? Toto je dno. Někdo? Tohle je svoboda. Ne. Tak asi můžeme začít s meditací. Zatváráme oči. Chloe nás vedě do našich jaskyní. V našich jaskyniach máme nájsť zviera symbolizujúce našu vnútornú silu. Moje zviera je tučňák. Pak je čas na objímání. Potom je čas na pláč. Chloe minulý útorok ráno zomrela. Chcel by som plakať, naozaj by som chcel plakať, ale nemôžem, pretože je tu ona. Turistka. Komárka. A dosť! Ja vím, kdo seš. Čože? Ty nemáš rakovinu, varlat, nemáš tuberkulózu, neumíráš. No, dobře,
Ve filozofickém slova smyslu umíráme všichni, ale ty neumíráš tak, jak umírala Chloe. No a? No a? Takže vypadni. Vypadni. Ty tiež neumíráš. No a? No a? Povieš to na mňa a ja to poviem na tebe. Dobře, tak si ten týden rozdělíme. Ty si můžeš nechat degenerativní onemocnění kostí, tuberkulózu a mozkové parazity. A já si nechám rakovinu varlat, leukémii a melanom. A čo rakovina konečníku? Sakra, připravila sa. Konečník si rozdělíme. Můžeš ho mít první a třetí neděli v měsíci. Ne. Ne! Ne. Chcem to všetko. Rakoviny aj parazity, leukémie aj melanómy. Nevrátim sa k tomu, ako som žila predtým. Kedysi som pracovala v pohrebnom ústave. Ale to je nič v porovnaní s týmto. Nemôžem chodiť oba. Tak nechoď. Ale ja to potrebujem. Tak chod na pohreby. Ale ja, ale... Pozri, ako dlho sem už chodíš? 2 roky. 2 roky? No, každý, kdo si mě za tu dobu mohl všimnout, buď umřel, anebo se uzdravil a už se nevrátil. Okej. Rakovina konečníku je tvoje. Díky! Nemáš zač. A tak jsme se s Marlou potkali. Ten chlápek od letištní bezpečnostní kontroly mi to všechno vysvětlil. Podívejte, já můžu ignorovat tikající kufr. Moderní bomby dávno netikají. Ale když kufr vibruje, tak ho musím prohledat. V tom kufru jsem měl vše nezbytné. Holé minimum, co potřebuješ k přežití. 6 bílých košil, 2 černé kalhoty, soupravu ke kontaktním čočkám, 6 spodního prádla, 6 černé ponožky, krtáček na zuby, 1 bílou kravatu s černými proužky, 1 oranžovou kravatu, 1 černou kravatu a holící strojek na baterie. V 9 případech z 10 bývá příčinou vibrací elektrický holící strojek. Avšak jindy. Jindy za to může třeba Robertek. No a to potom musíte pasažérce, někdy dokonce pasažérovi, vysvětlit, že Robertek zdrželi ho za bazadlo na východním pobřeží.
Nebojte se. U nás ve firmě máme takovou zásadu. Vždycky, když jde o Robertka, nenaznačujem vlastnictví. Vždycky je to nějaký Robertek, nikoliv váš Robertek. Tady mi to podepište a my vám to potom pošleme domů. Ale no tak, mohlo by to být horší. Víte, jaký je rozdíl mezi kondomem a pilotní kabinou? Do kondomu můžete nacpat jenom jednoho čuráka. Běžte domů, vše bude v pořádku. No, tak jsem teda všel. Ve 14. patře výškové budovy. Marketingová brožura slibovala, že mezi mnou a jakoukoliv sousední stereosoupravou bude 30 cm betonového stropu, podlah a zdí. 30 cm betonu je důležitých, když vaše sousedka poslouchá v maximální hlasitosti sportovní utkání. Nebo když vám vulkanický výbuch hořícího plynu vyrazí celostěná okna. A vyvrhne do ulice trosky, které dřív bývaly vaší obývací soupravou a osobními věcmi. Na parkovisko pršali horiace čerepy mojho života. Moja sedacia soprava Heprend. Moje poličky Klips. Moja sada príborov Ale. Moje nástené hodiny Build. Moje prikryvky Hemlík. Moja sada do seba zapadajúcich stolíkov Stiek. Kupuješ si nábytok a pravíš si, toto je tá posledná pohúka, ktorú vo svojom živote potrebujem. Obklopíš sa haraburdami a veci, ktoré si vlastnieval, zrazu vlastnia teba. Dobrý deň, Mr. Majitel. Výborně. Zatím máme podezření na plyn. Zdá se, že zhasl věčný plamínek, anebo zůstal puštěný hořák. Plyn celou tu dobu unikal, dokud nevyplnil byt od stropu až k podlaze. Muselo to trvat dny a dny. No, a jakmile byl byt plný plynu, spustil se kompresor ledničky. Moja chladnička? Ale veď, já jsem nemal všetky svoje horčice. Ručně mlete na kameňoch anglicky
hospodský štýla. A moje šalátové zálievky, ja som tam mal 14 druhov šalátových zálievok a 7 druhov kapár. Nejaké jídlo? Nie, to nie. A nemáte náhodou nejakou odloženou přítelkyni, která by tohle mohla chtít udělat? A nebo nepřítele, který má, dejme tomu, přístup k dynamitu? Ne? Nie, nie, prepáčte, ja si musím zavolať. Volal jsem Tylerovi. Telefon zvonil v jeho nehatém bytě na Paper Street. Tyler, prosím tě, zvedni to. Víte, někteří lidé odjedou na dovolenou a nechají doma hořet svíčku. Tyler, zachraň mě. Vysvobodně od švédského nábytku. Ať nikdy nejsem kompletní. Ať nikdy nejsem spokojený. Ať nikdy nejsem dokonalý. Takovou dlouhatánskou svíčku ve velké louži benzínu. Dělají to lidé s finančními problémy, víte? No, abychom to uzavřeli, prosím, dejte mi na sebe telefonní číslo a neopouštějte město. No? Prosím tě, můžeme se vidět? Přijď. No a tak jsem šel. Jasný, hele, v klidu, můžeš se ke mně nastěhovat. Není problém. Pohodička, ale musíš pro mě něco udělat. No dobře, a co mám pro tebe udělat? Chci, abys mě co nejsilněji praštil. Počkej, cože? Hrval ses někdy? No ne. Já taky ne, hele, nechci umřít bez jizev. Už mě nebaví čumět na posraný zápasy v bedně. Chci toho o sobě vidět víc. Chci něco vědět o sebezničení. No tak dobře, fajn, dobře. A mám tě praštit do obličeje nebo do břicha? To je jedno, nechám se překvapit. Když já jsem ještě nikdy nikoho neuhodil. No tak se naštvi! Tak zavři oči! Ne. Tak dobře. Prdele, to neplatí, hele, já chci ještě. Ale platí. Ale platí! Kurva! Klínek, hele, flákni mi ještě. Ne. Ty mě flákni. Stop!
první pravidlo klubu rváčů je nemluvit o klubu rváčů. Druhé pravidlo klubu rváčů je nemluvit o klubu rváčů. Třetí pravidlo, když někdo zakričí stop alebo odpadne, zápas končí. Čtvrté pravidlo, každé rvačky se účastní pouze dva lidé. Páté pravidlo, bez košil a bez topánok. Šesté pravidlo, zápasy trvají tak dlouho, jak je potřeba. A sedmé pravidlo, když jsi v klubu rváčů první noc, musíš se rvát. Možná, že u oběda přijde k tvému stolu číšník a bude mít pod oběma očima monokly jako panda velká. Přišel tím o víkendu v klubu rváčů. Play! Viděl jsi kluka, který pracuje v kopicentru a nedokáže si zapamatovat, že má objednávku proděrovat nebo že má vkládat mezi balíčky kopií barevný prokládací papír. Ale ten kluk byl na 10 minut bohem, když jedním kopnutím vyrazil dech účetnímu, který byl dvakrát tak velký. Play! Klub rváčů se pro tebe stává důvodem, proč chodit do tělocvičny, mít krátký sestřih, stříhat si nehty. Nikde nejsi tak naživu, jako v klubu rváčů. Nejde o to prohrávat nebo vyhrávat rvačky, to ne! Vemte si chlapka, který přijde do klubu poprvý a je to poseroutka. Vemte si toho samýho chlápka za 6 měsíců a vypadá jako vytesaný ze žuly. Klub rváčů je spása. Play! Nehledáte náhodou něco? Co
Cože? Toto som našiel na kopírke. První pravidlo klubu rváču je nemluvit do klubu rváču. Druhý pravidlo klubu rváču. Je toto vaše? Lebo ja naozaj dúfam, že toto vaše nie je. A toto príde normálne? Pozrite sa, ako vyzeráte. Jak vyparám? Áno, ako vyzeráte. Pozrite sa na to z môjho uhla pohľadu. Čo by ste robili so zamestnancom, ktorý vyzerá takto? A celý deň žije vo svojom svete fantázie. No? Co bych dělal? Áno, co by ste dělal? Tyler odo mňa chcel presne 10 kópií. Nie 9, nie 11, ale 10! V poslednej dobe zase nespím. Musel som to nechať v kopírke. Co bych dělal? No, dal bych si opravdu dobrý pozor, s kým se o tomhle papíru vůbec bavím. Ča? Čože? No jo, vypadá to, jako by to napsal nějaký nebezpečný, psychotický zabiják, který mu může kdykoliv rupnout v kebuli a tak by začal pochodovat z kanceláře do kanceláře v ruce plynovou poloautomatickou karabinu Armalite AR-180. Vážně? Vážně. Ten chlap určitě každý večer sedí doma a do špiček všech svých nábojů piluje křížky. To proto, aby když to napumpuje do svého sekírujícího, otravného, neodbitného a malicherného šéfa, tak se mu hlava rozprskne jak zralej melon. A nebo? Nebo? Nebo mi se nemusíš nosit každý kousek bordelu, co někde najdeš. Prospívá. Jsem to já. Jsem to já. Jsem to já. Tohle je poprvé, co vidím v záchodový míse plavat medúzu. Není medúza. Nějaký sáček, no tak něco. To je šprcka. No jo, je to šprcka. Tak se potkal Tyler s Marlou. Tenhle dům je ruina. Všude můžeš šlápnout na rezavý hřebíky, v sklep je plný vody, všude je plíseň, asbest a jeden záchod, ve kterém právě teď plave ten použitej kondom. A jak tak polemizuju nad tím, co si asi tak říkají ty spermie tmíse, přichází Tyler a povídá: blá, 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 setkal jsem se včera s Marlou, no, blá, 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 blá. Mimochodem, pěkná divoška. No, to si se mně děláš prdel. Včera jsem si s Marlou volal. Chtěli jsme si rozdělit další skupinu. Mluvila strašně zpomaleně. Pozri, toto nie je
zůstaneš večer doma, co? Můžeš prísť a pozrieť sa. Ne, díky, já už mám program. A tak jsem šel na melanomy. Vrátil jsem se domů, spal jsem. Ale ráno, u snídaně, jsem tu Tyler, posetý cucflatý. No jo, no jo. Vrátil jsem se včera večer z jednoho kšeftu. Ty nikde? Telefon zvoní? Tak to zvednu a tam? Dostal jsem z ní, kde bydlí a naběh jsem tam. Dostal jsem jí sem. No a tady. Musíš mě celou noc udržet hore. Ak zaspím, umrím. No a tak no. Vadí ti to? Ne, nic se nestalo. Přilož pistoli k mojí hlavě a vymaluj stěnu mým mozkem. Jo, je to bezvadný. Paráda, hele, potřebuji, abys pro mě udělal ještě jednu věc. Týká se to Marle. Nikdy s ní o mě nemluv. Nemluv o mě s kýmkoliv za mými zády, slibuješ? Slibuju. Jestli se o mě před ní někdy zmíníš, už mě nikdy neuvidíš. Slibuješ? Slibuju. Slibuješ? Slibuju. Fajn. Teď si pamatuj, že jsi to slíbil třikrát. Topánka našej generácie. Nasadíš si ho, keď stretneš niekoho neznámeho. Tancuješ celú noc. A potom ho odhodíš. Ten kondom nie toho neznámeho. Mm-hmm. Čo je? Teda cez deň a za triezva je to tu o mnoho horšie. Zbav se jí. Cože? Cože? Zbav se. No, tak jsme si hezky popovídali. Ale už je na čase odejít, nemyslíš? Jsi v poriadku? Já, no, mě je báječně. Ale ještě líp mi bude. Až ty. Tady nebudeš. Tak počúvej. Zbavil ses si? Jasný. Paráda.
No nic. Tak pojď. Jdem dělat mejdlo. Jaký mejdlo? Mejdlo, člověče. Podívej se, jak vypadáš. Potřebuješ pořádně umyt. A tak jsem šel. Není jen tak obyčejný tuk. To je tuk z 50letých babiček, který chtěli být zase jednou mladý a krásný. Musí se to dolejt vodou. Tenhle tuk má v sobě hodně soli, takže čím víc vody, tím líp. No a co budeš dělat s tím svým šéfem? Co? No se svým šéfem, sere tě, ne? Tyler to věl, lebo to vím já. No, já nevím, asi dám vypověď? Tak to udělej. Nebo taky můžeš zajet v noci k jeho domu a napojit hadici na venkovní vodovodní potrubí. Vezmeš čerpadlo a napumpuješ to, dokud tam nebude přetlak tak 7-8 kg na centimetr čtvereční. Když někdo v tomhle spláchne záchod, tak se nádržka rozletí jako granát. BUM! A kdyby si náhodou chtěl dát sprchu, náboj do minometu, kam? No, já myslím, že ta výpověď bude asi stačit. Jak je třeba libost, kamaráde? Hele, pojď se podívat. Vidíš? Teď se tuk rozpouští a na povrch vyplouvá lůj. Bude ho vyplouvat víc a víc, dokud se voda nezatáhne a nevytvoří takovou duhovou vrstvu. Takže, vem si vařečku, seber tu vrstvu a dej jí stranu. Hm? A jaká je Marla? Marla se aspoň snaží dostat na dno. No počkej, počkej, a já snad nejsem na dně? Ani zdaleka ne. A jestli neklesneš úplně, tak už pro tebe není záchrany, kamaráde. Jedině tehdy, když si o všechno přišel, jedině tehdy můžeš absolutně všechno. A nepřestávaj níchat. No, počkej. A jsou vás tom blízko dna? Tam, kde si teď si nemůžeš ani představit, jak to na dně bude vypadat. Tak dál vás a sbírej. Moc soli a mejdlo nestuhne. Vás a sbírej.
Pozri, robí sa tam nejaká nová vrstva. V klidu. To je glycerin. Ten můžeš buď smíchat, můžeš ho buď míchat zpátky, když děláš mýdlo, jo? Ale můžeš ho taky smíchat s kyselinou dusičnou a vyrobit nitroglycerin. Nitroglycerin. Můžeš smíchat s dusičnanem sodným a pelinami a vyrobíš dynamit. Dej sem ruku. Tak dynamit. Někdo používá parafín smíchaný s nitrákem. Parafín mi absolutně nikdy nefungoval. Tohle je louh. Můžeš s ním čistit vodovodní potrubí. Pasta z vody a louhu dokáže propálit hliníkovej hrnec. A tohle? Tohle je chemická popálenina a bude tě bolet víc než 100 cigaret. Soustřed se. Tohle je největší chvíle tvýho života. Nebraň se tomu. Poddej se. Obklop se bolestí. Otevři oči! Můžeme to neutralizovat octem, ale napřed se tomu musíš podat. No to. Gratuluju. Jsi o krok blíž ke dnu. A teď pojď! Sehnal jsem nám nový kšeft! A tak jsem šel. Nový kšeft, to bylo místo obsluhy na snobských večírcích. No a když seš na snobských večírcích, tak se dostaneš k jejich žrádlu. A když se dostaneš k jejich žrádlu, tak... Uspěj si, než někdo přijde! Tak se na mě přestaň dívat! Nejde mi to, když se na mě pořád díváš. Tyler, to byl přeborník v gerilové gastronomické válce. Dokázal propašovat jakoukoliv tělní tekutinu do jakéhokoliv pokrmu. A nikdo se ničeho nevšiml. Teda někteří si přišli pro náš. Tak já můžu třeba mezi tím naprdět tadyhle na asparagus. Jo, nebo můžeš přidat trochu lásky tam do té krémové polívky, jo? Sopel na pstruhu.
pušní mas na hovězích líčkách. No, fantazii jsem meze nekla. Počkej, už to půjde. Už to ne. Já si budu muset zadřepovat. Mladý muž, neviděli jste náhodou někoho z hostí z na chodbu, která vede k spálňám? Obzvlášť nějakou zo žien. Nepředpokládá se, že bychom chodili do této části domů, madam? Miláčku, to bude v pořádku. Nie, nebude. Ako sa môžem pred nimi ukázať, keď neviem, kto to urobil? Miláčku, tohle to sú naši hosté. A tenhle večírek je pro nás príliš dôležitý. Co je tam napsaný? A jak sme na tom s tým foie gras? Ne, vážne. Co je tam napsaný? No tak jo. Cituji. Vpravila jsem určité množství moči, nejméně do jedné z vašich mnoha elegantních vůní. Ty jsi nachcel do parfému? Ne. Ale to ona neví. Ale vždyť má těch lahviček snad 1000. No právě. Já vím, že jsi to byla ty! Ty! Ty zasraná piče! Miláčku! Nedotýkaj sama! Bol jsi to ty? Však jsi to byl ty! Ne, ten nesmysl, miláčku! Co se jí to stalo s rukama? Rozbila všechny lahvičky. Že jsou střepy. Miláčku, vždyť krvácíš. Umažeš se. Víte, že na výrobu těch parfémů se zabíjejí velryby? Většina lidí nikdy žádnou velrybu ani neviděla. Viděli jste někdy nějakou velrybu? Krvácím. Bože, to štípe. Walter, to strašně štípe! Parfém. Všechny ty mrtvé velryby v jejich pořezaných rukou. Štípe. A takhle to bylo nějakou dobu. Práce, bankety, skupiny, klub. Madla u nás bývala čím dál tím častěji. Nikdy, ale s Tylerem jedný místnosti. Až jsem si začínala říkat, Marla a Tyler nejsou jedna a ta stejná osoba. Celkově za to, idiotka. Mělo se to ale brzo změnit.
vítro. Tylere? No? Na terase nám stojí nějaký týpek. Fakt? No jo. Ukáž. Zbav se ho, je moc mladej. Počkej, jak moc mladej? Na tom nezáleží. Když je kandidát mladej, řekneme mu, že je moc mladej. Když je moc hubenej, je moc hubenej. Když je tlustej, je moc tlustej. Bílej je moc bílej, černý je moc černý. Stačí? Počkej, já to nechápu. Takhle odedávna testujou buddhistický chrámy kandidáty na přijetí. Pošleš kandidáta pryč? A i když přesto stojí před branou 3 dny bez jídla a přístřeší, tak může vstoupit a zahájit výcvik. Jaký kandidát? Výcvik? Na projekt devastace. A to je zase co projekt devastace? První pravidlo projektu devastace je nemluvit o projektu devastace. Jo, aha, jasný. Hej ty, vypadni. Jseš moc mladý, jasný? Vypadni. Furt tam stojí a čumí. Ježiši, tak na něj vem koště, ne? Neslyšel jsi, vypadni. Jsi moc mladý, nebudeš na to stačit. Zkus to za pár let. Vypadni. Tylere. No? Už tam stojí 2. Máš vše potřebné a $500 na pohřebný? Výborně. Tak zalez dovnitř. A ty jdi do prdele! Seš moc blondětej. A ty taky vypadni. S tímhle ksichtem se divím, že máš vůbec ještě všechny zuby. Ani neskoušej, to se tyhle ramínka nedělaly ve větší velikosti než XS? A takhle začal projekt devastace. Byli jsme rozděleni na 4 výbory. Osobní armáda Tylera Durdena. Žhářství, útoky, nehody a dezinformace. Organizovaný chaos a anarchie v byrokracii. A akce započaly. Obří smajlík namalován na kancelářské budově. Požáry ve 4. patře použijte jako svítící ohnivé oči. Sledoj. No. Výbuch bankomatu naplněného výkalu. Viac než tucet autosratých od holubou. Projekt devastace. Vypal Louvre a vytři si prdel Monou Lízou. Zabij všechny ty zasraný pandy, který odmítají šukat, aby zachránili svůj druh. Civilizace skončí. Ano? Dobrý den, tady policie. Měla bych na vás ještě pár otázek ohledně onoho incidentu. Můžete mluvit? Ne. Ano. Výborně. Neznáte náhodou někoho, kdo umí po domácku vyrábět dynamit? Ale já
Já myslel, že můj byt vyhodila do povětří lednička. Je potřeba přetrhat všechna svá spojení s hmotnými statky a vlastnictvím. Dynamit. Našli jsme tam jeho stopy a podle všeho byl vyroben amatérsky. Opravdu? Osvoboditel, který zničí můj majetek, bojuje, aby zachránil mého ducha. Ano, opravdu. Haló? Slyšíme se? Tylere, můžeš mi tohle nějak Tylere! Telefonátu uplynulo už několik dní. A já jsem Taylora nebyl schopen nikde najít. Proudil jsem městem, potkával jsem lidi s monokly, lidi s obvazy, lidi s odřeninami, potkával jsem lidi s límcema u krku, s rukama v sádře, potkával jsem úředníky, potkával jsem prodavače, barmany, hasiče. A všichni mi říkali to samé. Ne, nikoho takového neznám, pane. Jakže jsem o nikom takovém neslyšel, pane? Ne! Žádného Taylora nám neznáme, pane! Nikoho takého nepoznám, pane. Co? Jsi to opravdu ty? Bobe. Tak dlouho jsem tě neviděl. Já myslel jsem, že když jsi přestal chodit do skupiny, myslel jsem, že jsi... Bobe, nejsem, neblbni. A co ty, pořád chodíš do skupiny? Ne, už dávno ne. Našel jsem si něco lepšího. Ale první pravidlo je, že o tom nesmím mluvit. A druhé pravidlo je... Ježiš, Bobe! A máme úkoly. Se taky nesmí mluvit. A vede to jeden člověk, ale o tom nesmí mluvit. Jenom znám člověka, který zná člověka, který prý viděl člověka, který ho zná. Bobe! Promiň, ale musím jít. Měj se. Bobe, počkej! Bobe! Volal se Robert Paulsen a bude mať 48 rokov už navždy. Stačila jedna policejní kulka. Navrtával telefonní automat, aby do něj mohl navrtat vanilkový pudding. Vrtačku, kterou držel v ruce. Považovali policajti za pistoli, když ho odpráskli. Jmenoval se Robert Paulsen. Dost! Mohli bychom to už aj zabalit, nie? Co si o tom myslíte? Jmenoval se Robert Paulsen. Vy mi nerozumiete? Práve tu umrel človek. Projekt Devastácia sa ruší. Hra sa skončila. Jmenoval se Robert Paulsen. Vypadnite! Vypadnite domov, zapadnite na celý posraný klub rváčov. První pravidlo klubu rváčov je nemluvit.
Natášu! Tršťálovi! Tršťálovi a tršťe si celý ten váš zasraný klub roháčov! Do prdela! Druhá dáva o klub roháčů! Je nemluvě o klub roháčů! Dost! Pak si u mě náhodou nemluvil za mými zády, co? Porušil jsi slib. Najvyšší po schodě hotový Parker Morris. Vrchol světa. Parker Morris building tu za 9 minut nebude. Vím to, protože to ví Tyler. Smíchej nitra s pilinami a máš pěknou plastickou výbušninu. Někteří používají parafín smíchaný s nitrákem, ale parafín mi absolutně nikdy nefungoval. Tylere, vysvětli mi, co se tady doprve děje! Myslím, že už to začínáš tušit. Cože? Proč nezavoláš Marle a nezeptáš se jí? Marle, ale proč? Vždyť víš, vždycky si to vlastně věděl. Jenom jsi to nechtěl přiznat. Haló, Marlo? Marlo, já potřebuji se tě na něco zeptat. Cože? Na čo, preboha? Marlo, dělali jsme to spolu někdy. Čo? No, jestli jsme spolu někdy spali. Cože? No, jestli jsme spolu měli někdy to, pohlavní styk. Kriste, pane! No? No čo? No tak měli nebo ne? Ty jsi taky kus hajzla. Najradšej by som ťa zabila. To znamená ano nebo ne? Věděla jsem, že to takto dopadne. Ty jsi úplný magor. Šukáš ma, miluješ ma, nevšímáš si ma. Zachráníš mi život, vysereš se na mě. Marlo, ale vždyť přece Tyler ti zachránil život. Ty jsi mi zachránil život. Keď jsem se predávkovala. Vzpomínáš si? Marlo, prosím tě, jak se jmenuju? Ztratili jsme vnútorný tlak. Havária. Tyler Durden. Voláš se Tyler Vypatlaný mozok Durden. Žiješ v ruině na Paper Street, která se momentálně hemží tvojimi hlupými následovníkmi, čo si holia hlavy a pálí kožu lůhom. Marlo, já musím končit. No tak počkej, Tyler, čo sa kurva děje? Tyler! Tak to vidíš, kamaráde. Když ty spíš, já bdím. Když ty bdíš, já spím. A poslední dobou si chodíval spát dřív a dřív. Měli jsme spoustu času tohle všechno naplánovat. To ty jsi měl spoustu času. Ne. Není žádný já a ty. Nedělej na tvrdlýho. Ty miluješ Marlu. Zase špatně. Ale Marla miluje Tylera. Marla nevidí rozdíl. Tak o tohle tu jde.
No to mě poser. Milostný trojuhelník? Skor dvojuhelník. Co teď? Teď? Teď je na čase začít náš věčný život. A první krok k věčnému životu? Smrt. Ale tohle není opravdová smrt. Staneme se legendou. Nezestárneme. Nezestárneme! Počkej! Tyler a Marla spolu nikdy nie sú v jednej miestnosti. Tyler je moja halucinácia. Nie Marly. Marlo, co tady děláš? Nechal si mi predsa odkaz. Keď si volal, už som bola vo výťahu. Ja nechal skaz. Teda ja neviem, čo sa s tebou deje. A teda, kurevsky mi ničí život. Ale nechaj si prosím ťa pomôcť. Ja nehovorila by som tomu láska, ale proste asi ťa mám rada. Marla miluje Tylera. Marla nevidí rozdiel. Mám rada teba a viem, aký je v tom rozdiel. Smíchaj nitrák s pilinami a máš peknou plastickou výbušninu. Někteří používají parafín smíchaný s nitrákem, ale parafín mi absolutně nikdy nefungoval. Tenhle barák tady za 10 vteřin nebude. Marlo, já... Pětě mám asi 4. Tylere! Tyler! Dva! Tylere, smíchal si nitrák s parafínem, že jo?